takhle by to dopadlo, kdybyste se zamilovali do zombíka. Děkuju za video. Kam jako utíká? Oni mají pistole, proč mají pistole? Co se tam jako děje? Oni zabili zombíka! Koukejte se na to. Wow, to je fakt děsivě, co to jako má být? O, můj bože. To je creepy, tohle je fakt creepy, co se tam jako děje? Co se tam jako děje? Co to mají s pusou? Oni vypadají hrozně. Vypadají úplně strašně. Oni jsou někde v lese. Ne, ne, tam jde další. Pozor, pozor na něj. Co to dělá? Co to je za zombíka? Proboha, co to je? Oni mu ukazují nějakýho panáčka, co prohlíží, jo? Prohlížíš to, kámo, vypadá docela hezky. Líbí se ti? A už utíkají pryč. Už utíkají pryč. Rychle zdrejte. Ne, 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 ne. Co se tam jako děje? Proč je tam tolik zombíků? Co to má za kladivo? Uo, to je nějaký magický kladivo, to je hustý, to je fakt cool. Tím kladivem se to úplně celý postaví. A už to má hotový. No, co se tam jako děje? On prý řekl, že má postavit nějakou kabinu. Že prý potřebuje víc dřeva. No, jako mají fakt málo dřeva. A bitva pokračuje. Ten zombík vypadá strašně nechutně. On vypadá hrozně nechutně. No tak dělejte něco. Už má zbraň. Jím to dokonce dalo i zbraň. OK, tak to je dobrý. Tak to je dobrý. Ta zbraň se bude hodit. Běží do lesa asi pro další jakoby dřevo. Seká strom, paráda, už ho posekává. Nice! To bylo hustý pár seknutí, ale je to na zemi. Pospěš si mu, říká. OK. Že prý potřebuji 24 stěn, on to počítá, kámo. Dochází mu náboje, on není dobrý v matice, no to nepozná, že mi nejseš dobrý. Co se děje teď? Tam je nějaká holka. Ona se mi jako líbí. Ta holka se mu jako líbí, nebo proč se na ní tak dívá? Proč se na ní tak dívá? To je jako nějaká holka, co se mu líbí asi, ne? Já bych řekl, že se mu líbí. Proč se na ní dívá tak zamilovaně? To je fakt divný. No, cože? Ona mu řekla, že ho má ráda? Ona mu řekla, že ho má ráda? Co tam jako dělají? Koukněte na to. On je do ní úplně zamilovaný. Když on je zombice! Ne, nezastřelí! To nemyslíte vážně, ona ho zabije, ona ho zabije. Tak to nemůžeš nechat, dělej něco! Co on udělal? Vezme flašku vody a rozbije to. Co dostal? On jde jakoby, co to je? Třeba aby ho nemohla kousnout, to jsou nějaký ochrany, jakoby zkusy. Aby když kousne, aby ho nekousala. A to jako bylo chytrý udělat, ale už hodně měš pryč, on je zombice. On je do ní hrozně zamilovaný. Co se tam jako děje? On dokonce jí? Ona ho kouše do ruky a on si myslí, že do ní asi zamilovaná, nebo já nevím. Oni spolu mají takovýhle rande, co to je za rande, to je fakt divný. Ona chce jenom lidský maso. A necháme, proč ho nemůže rozkousnout, teď spolu i čtou. Co to má být? Musíš se jí zbavit, kámo, ne zombice. No, co to bylo? Teď se fakt lekl. Fuj, ona ho kousla. Oni spolu točí dokonce i Instagram storíčka. A jsou spolu na rande v parku. Ježiši, co to je? Co to je? Teď spolu řídil, proč má tu zbraň? On se prostě zamiloval do nějaké holky v zombie apokalypse. Teď se kupuje pití. Proč ji odhodil? Proč on ji omylem zhodil? On se by šla s ním. A zase se do něj zakousne a jdou dál. Co se tam jako děje? Co se tam jako děje? Můj mozek tohle nebere, můj mozek tohle fakt nebere. On prostě chodí se zombicí. On teď chrápe nějak divně. Co to je? Ona tam usnula vedle něj? Oni tam spí vedle sebe? On rybaří, jo? To mě zajímá, co chytí. No, chytil rybu, paráda, ale ta zombice mu to vytrhla z ruky. Ona spadla do vody, jak ho držela. Teď jí fénuje vlasy, ona už není zakousla. On už přestal být jako zombice, nebo co se s ní stalo. On jako normálně oblíko, to je hezký, ale pořád je to zombice, ne? Jako já nevím, jestli je to bezpečný, já nevím, kam je se toho v pohodě. Já bych se pořád trošku bál té zombice, jako pořád je to zombík, jo? Pořád to není člověk, pořád je to zombík, kámo. Pořád je to zombík, já nevím, to nedochází, ale pořád je to zombík, není to normální člověk, dávej si bacha. Co bude dělat teď? Ona jako spí, nebo co ona dělá? On vezme to srdíčko a to jí jako dá, nebo to jí ukradne? Kam to nese, komu to nese? Je to další zombík! On jí drží, to asi její přítel! A má jeho kamaráda!
On jí chtěl dát ten dárek, on jí to chtěl dát jako dárek, to srdíčko, aha, už to chápu. Kámo, je to zombice, musíš jí zastřelit a zastřelit toho týpka. Oba je zastřelit, zachrání hlavně svýho kámoše, on zakročil. Co se to děje? Oni vypadli cihly, proč má s sebou cihly? On staví z těch cihl pánvičku, on udělá ze železa pánvičku, on to nemůže vůbec používat to kladivo. Má YouTube button. Co to je, na co má YouTube button? Pozor, už nemáš moc času. On jí kousne, ona už je zombík, jí to nic neudělá, ne? Podle mě, kdyby jí kousnu, tak jí to nic stejně neudělá, protože ona už je zombík. Co dostal? Bazuku! Tak tohle bude dobrý, tohle bude dobrý. Střílej. Ukaž, jak se to dělá, kámo, ukaž, jak se to dělá. Rocket jump. Wow! Jak vyhodil vysoko, tohle bylo šílený. On jde zachránit, tohle hustě, to je nějaký superhrdina, ne? A bam! Tohle bylo fakt cool. Dobrá práce, kámo. Ona už spadla na zem, nebo on spadl na zem, ona je v bezpečí. To nechápu, jak udělal, jako. A má náhrdelník, on se prostě zamiloval do zombice. Já to prostě nechápu, jak se může někdo zamilovat do zombice. Že ona není normální. Ne. On ho kousl, on to přežil. Takže bude zombíky z něho, ne? To znamená, že už jakoby asi můžou být spolu na pořád, když budou oba zombíci teoreticky, ale nevím. On vezme zbraň, bude po ní střílet? Nebo co udělá? Jo, ono sejmul, ale... Jibou zombíci už oba, podle mě, to není dobrý. Teď už se můžou kousat navzájem, ale nevím, jestli to dobře. On umírá? Ne, neříkejte mi, že umírá. Co se to děje? On se probral, jo, probral se, dobrý! On je tam s ním? On je normální? Počkat, on je normální, ne? On už není zombice! Co se to jako stalo? Já nechápu, co se stalo. On už je... Co to s ním je? Jak to vypadá? On úplně řve. To byl jenom sen? Počkej, to se mi jako jenom zdálo. On se ptá, jestli je v pohodě. On si prý myslel, že se stal zombíkem. Aha, on hraje nějakou hru. On hraje jako nějakou zombie hru. A co tam vidíte? Ta holka, co byla v té apokalypse! Počkat, půjde jí oslovit. Já doufám, že to je úplně ta stejná, akorát není zombice, takže se mu to asi jenom jakoby zdálo. Ale nějak nevím, proč si myslel, že je zombík, jako nevím proč. Oni se na sebe dívají. Oni spolu prostě hrajou nějakou hru. Takže asi jí zbalil a hrajou spolu na mobilu. On chce hrát se nima, co to je za týpek, to je zombík, to není zombík, to jenom týpek, co je nějaký dort, ne? Co to je, on má úplně už jinou pusu. A je moje 9, proč tak křičí? Co se tam jako děje? Jestli taky máte rádi zombíky, tak klikněte dole na tlačítko, ale nechopujte na bouchaše.cz.